Čautě, čaute, já vás zdravím, tady Viktor a dneska je takový menší ast. Já budu číst z počítače vaše otázky, co jste mi psali na Facebook, takže jdeme na to. Máš holku? Musím se vám přiznat, to jsem chtěl říct asi měsíc. Ano, mám. Hnedka ji přinesu. Pojď na to. To je moje holka. Toto je moje holka. Poslouchejte. Víte. Tohle je moje holka. To je moje holka, co? To normální holka neumí. Normální videa budu zase točit s Emou, někdy i s Adry, jestli bude chtět. Prosím, dejte mi odběr. Prosím. Prosím. Prosím, dejte mi ho. Odpustíme tam jít do holky. Co? Dejte mi ho. Like. Prosím. A odběr. Prosím. Strašně prosím. Prosím, Katě, nosím, mám červený flíček a 5 tabáček. Prosím. Ano. Ahoj. A prosím, dejte mi prosím like.